Nárožní dům na rozhraní Havlíčkovy ulice a Tylova nábřeží byl postaven v letech 1896 až 1897. Nyní je domovem Českého rozhlasu Hradec Králové. Dříve tu byla pobočka státní banky a ve 20. letech tu provozoval hostinec Václav Nevyhoštěný. Jeho podnik se nazýval Dancing Kréta. Letos je to přesně 20 let, kdy se odtud poprvé ozvalo vysílání Českého rozhlasu Hradec Králové, který se sem přestěhoval z Fuchsovy vily ve Vrchlického ulici. Interiér v té době bankovní budovy se musel přizpůsobit. Autory rekonstrukce byli architekti Karel Plocek a Martin Misík. Rozhlas nyní využívá celou budovu. V přízemí a v podkroví je administrativa, v prvním patře sídlí redakce Centra zpravodajství a publicistiky, moderátoři, redaktoři a fonotéka. Vysílací studio najdete v druhém patře, kde jsou také tři další nahrávací studia. Kdo by chtěl zažít atmosféru živého vysílání, může přijít každý pátek od 9 do 12 hodin do kavárny District 5, která se nachází v přízemí rozhlasové budovy a odkud se v tento čas vysílá páteční Habaděj.